Del Nadal Shimapu, elementary. Teo, že byla písnička svýho. Nerad bych to poslouchal. Kde tři řidičky? Kde bude dobré? Tak, jedna z nejlepších mám. Asi proto, že to málo lidí dá. Tady musíme utestat, svoje pomalu. Ten to Atria, ty vole. Jedeme pomalu. Já to si vyznám. Ona se dostane z té chůze. Vyhneme za to malé děcko, že? Jo. Mhm. Jak víš? Tlendy se živí malýma dětma. To hrám to vzoru za malé děcka? Mhm. Malé děcko a proto se tak rychle vydýcháš, když běžíš. Taký zámek. Je zajímavé, ty děcka chodí tam nahoru, ze dětské. Ty pičo. Co jsem vám poslal, já ta žárovka se rozsvítila, jak praskla. Ten medvědek je tam. Nějaká věznice? Ne, to je škola. Tady já pro ty škola. Ještě jak je to na kolečka. Ale tady je plno krve. Ne, to jsem jistý. Tak nic, jsi jistý. Pane Kvědecka. Počkej, voláš? Poseru. Tam může nabodlit první medvídek. No, nechtěl bych. Je už jak snad? Že? Vyšli do baraku. Nezahnil. Možná trošku. Ale to zvrnělo, jak si prošel kolem toho okna. Pojď dál od těch hranů, ty čo, může být dále. No, ale to je tvoje zizo. To je hrozné. Je nepříjemný pocit, jak tam až ty okna ještě přesně vidíš. Aby se měl video bude. Je tam. Dobrem? Je tam, no. Ještě nějak nemá hlad. Tady. Co?
Jo, nejdu. On stává na nás, on stává na nás. Tam Mervinek, tam Mervinek, jo, chci. Hej, ale, tak jsem to prdel, jo. Kurník. To piče, to bylo rychle. Bylo to rychle, ale 4 je dobré. Jo, no. Takže 5, testy jsme vzít. No jo, těžká mapa. Se stává někdy.